Ahoj, ahoj, ahoj. Tady mám tu moment auty. Domluvili jsme se tak, že stará taková asortimální. Tak si koupíš, novou, jo? A dáš tam paragon, jo? Proč? To je dobré, že jen potřebuji jednou prostovat. Jo? Máte něco dlouho? I synek, jak to, že jezdíš autem vlastně? Já nejezdím. Jo? Škoda mluvit. Tak to máš dobré. Když máš na to líní, tak už je to spravené, jo? Že? To je rozhodčí. A sa, diví se, jak se volno vybíhá. Výborně. On je to učí? Tak to můžu tak dělat. Co máš ty to dávat? Takže to má bylo 16 stupňů, tak jsem si myslela, že to stačí. Čau, kde je na autě, ale jsem tam. Tak to pravdě, že jsem dělat to dělat. Se chrtí. No. To je nějaká. No.
tam. Jo. Mají tam brak. Teď jsem mu chtěl pochválit. Thank you.
Co se děje? Dřevně, ne? Ano. Ještě, že je tam Kuba. Co, sfauloval? No. Adam, Adam, ty vole. Adam, prosím, ty několikrát. A pak ještě jedno. Gól, ne? Někdo se tam najde. Ještě. Thank you.
Co tam dělají ti dva černí rozhodčí? Riskuje čisté konto. Kam to šlo Kubovi na hlavu?